Ahoj. Po dlouhý době zase vidíte videjko, co ode mě? Bude to skoro dva týdny, co jsem nedal žádný video. Tak jsem si řekl, že uděláme změnu a něco dneska natočím. Všimli jste si nové čepičky? Naši nové čepičky do nás garáž? Takhle přisvětlím. Tohle je naše nová týmová čepička. Snapback, nebo jak se tomu říká. Horovný čut. Takže kdyby někdo měl zájem o tuhle čepičku, neváhejte kontaktovat Víďu. Víďa vám určitě poradí, řekne, jestli vůbec ještě jsou, já ani sám nevím, jestli jsou, ale podle mě budou. A někteří se mě ptali na můj merch, jestli já mám svůj merch. Takže takhle, já svůj merch ještě, sakra mrtvou na cestě. Já svůj merch nemám, jakože mám svoje pro sebe jakože věci, co mám mikinu, tričko. Já to ještě dělat nebudu, protože nemám na to volné peníze, abych to jen tak volně mohl si vyrobit několik kusů a potom to posílat. Takže pokud fakt bude větší zájem o to, tak potom až bych možná začal dělat nějak ve větším, ale teď vás zatím je asi pár, 5-10 lidí, kdyby si se už dopočítat jako, že dost lidí, nevím. Prostě až na to mluví volné peníze a budu to moc vyrábět, jakože jen tak, aby se mi to mohlo válet doma, tak proč ne? Teď zatím prostě asi ne. Tak. A co se bude dít v dnešním videu? V dnešním videu, neboli dnešní video, bude takové informativní, no prostě informativní, abyste věděli, co se bude dít, co se vlastně bude dít během tohoto měsíce. Všichni totiž jste mi psali, že už bych mohl natočit něco o svém autě, protože točím hovadiny kolem a o svém autě nic, tak jsem si řekl, že teď prostě započne stavba, ale pořádná stavba Thrift Police a vy u toho budete, pokud teda, no prostě budete u toho. A teď vám vlastně v tomhle videu řeknu, co vlastně chybí, co je třeba udělat, co je objednané, co se musí doobjednat, co se musí dostavit a za jak dlouho se to musí postavit. Protože jsem si řekl, že bych chtěl něco stihnout ještě dneska, letos teda, ne dneska, kdybych ještě letos se něco projet. Takže na garáži, až budu, vám povím víc, takže tady to nebudu zbytečně prodlužovat, protože tady vám neukážu a neřeknu nic. Takže až budeme na garáži, tak vám toho řeknu víc, takže lusknutím prstu se přesouváme na garáž. Tak. Mým výborným lusknutím prstů jsme se přesunuli ke mně na garáž a za mnou můžete vidět, je to za mnou? Jo. Za mnou můžete vidět torzo rozestavěného Drift Police. A my si někomu ukážeme, co všechno budeme třeba udělat a co všechno musíme stihnout a co všechno vlastně uděláme už je. Takže já se přesouvám za kameru a jdeme na prohlídku. Tak. Začneme od motoru. Motor jsem teďka nedávno vytáhl ven, protože vlastně se musí udělat motorový prostor. Na motor jsme přidělali už konečně hotové držáky motoru, co jsem si vyrobil v práci. Jaký jsem šikovný, divě, jaký jsem šikovný. Krásné bílé, chápeš, to nepochápeš. Tak ji posvítíme, tak. Pěkné, čo? No, nic, jdeme dál. No, kočička jedna. No, vytáhli jsme si motor, aby jsme mohli udělat motorový prostor. To znamená, motorový prostor přijde vylakovat. Tady tyhle díry hlavně. Tyhle díry se musí zadělat. To jsou nějaké pokorozy, nebo po čem to je. To samé na druhé straně, to je taková dírka, ale už je menší. Takže to jim tyhle dírky se zadělají. Vylakujeme motorový prostor, přijde to asi na bílou barvu, protože bílé barvy mám dost. Takže přijde to celé na bílo. A až to bude celé bílé, tak tady musíme natáhnout nové brzdové trubky kolem dokola, na přední kola. Musíme natáhnout brzdové trubky a potom vlastně, jak už bude motorový prostor připravený, může motor zpátky. Ne, chyba. Přijde ještě rozdíl převodovka, je objednaný setrvák, takže přijde tam setrvák, spojka, přitlačák, pak se to zpátky složí dokupy a motor přijde zpátky dovnitř do motorového prostoru. A to by bylo jakože z motorového prostoru zatím všechno. Tak, dnes se podívat do interiéru. Jak můžete vidět, interiér už je skoro krásný, celý bílý, nalakovaný, leskne se.
No, jsem tam, sama jsem na to zapomněl, to nevadí. Sedačku tady mám jenom tak na vyzkoušení. Od to by mě asi zabil, ten mi ho nepodaruje. Tak, palubovka. Vlastně potom přijde natáhnout elektřina. To nevím, jestli snad někoho zavolám, nebo to zkusím zmáchnout sám. Ale sám to radši riskovat nebudu. Ještě bych vyhořel. No, potom vlastně musíme sehnat sedačky, pásy a tak nějak to tady vlastně připravit, aby to tady vypadalo jako fakt v závodňáku. A jinak pěkné, čo? Tak, jdeme se přesunout na zadek. Já to vosu zabiju, pičo. Hlavně, že já ty gumy uklidím. Jeee, moje kouzelný majáčkis. Ty přijdou samozřejmě na střechu, jdeme zase, wowkat. A dneska bych možná chtěl udělat tady stěnu, tady se vlastně musí udělat přepážka. A protože tady bude palivová nádrž a nesmí být otevřený prostor, kdyby náhodou nějaká nehoda, abych náhodou ještě v tom autě neuhořil. Tak tady musíme udělat vlastně stěnu, přepážku, abych byl oddělený od nádrže. A tady tohle musím zadělat ještě to dno. Na to tady mám koupené tyhle ty plechy. Takže dneska se asi zkusím na to vrhnout, dneska tady vyrobím tu přepážku a vy u toho možná budete se mnou, pokud najdu stativ a budu si ho moc dát tady někde, abyste na mě viděli, jak já krásně pracuju. Abyste fakt viděli, že to nikdo nedělá za mě, že fakt makám já a není nikdo jiný. No nic no. Ano, ještě kapota, to vám musím říct. Prostě ta kapota asi fakt bude vypadat tak nějak takhle. Protože vyřešení toho, ne, prostě nedokázal jsem vyřešit tak, aby motor mi nečoval spod kapoty. A ptáte se, proč tady jsou ty dňurky, co vypadá jak uši od pana Mickey Mouse? No, to se ještě doladí. A tady tahle to bude muset být, protože já tu mám jako jediný na té V8, tady tenhle domeček. A ten asi prostě schovat nepůjde, protože ten je přidělaný jakože přímo na bloku motoru a kluci ostatní ho mají jakoby bokem. Takže si ho můžu přidělat někam jinam a já ho budu muset být tak, jak je. Takže bude mi čuhat motor spod kapoty na jednu sezonu, příští rok to budu řešit, tenhle rok to seru, abych ještě vůbec viděl, protože to se musí upravovat vana, musí se upravit napravnice, takže je toho dost a to já bych asi fakt nestíhal to pořešit. No a až to celé potom bude, tak se vrhnu vlastně na broušení, celé se to zbrousí, jen tak lehce, přijde na to zpátky barva, bude drift police vypadat jak předtím, ale s menším rozdílem, že teď už bude i bílá kapota, i bílý kufr, nejenom dveře. A trošku pozměníme design nápisu Drift Police, ať to není právě úplně stejně, bo tam se mi moc nelíbilo, to bylo strašně moc hrubé písmena. Takže si myslím, že to bude o něco lepší, hezčejší. Teď to bude i vlaku, bude se to lesknout. Takže já se nemůžu dočkat už. Takže jdeme na to. Jdu se převlíct a jdeme dělat tu přepážku. Jdete na to se mnou a vím, že jdete. Jdeme. Tak jdeme. Mám potapecké brýle na styl, kamo. Jdeme na to. Jdeme řezat do stěny. Teda jdeme dělat stěnu. Teď bude se nám to vůbec poměřit, dostat to tady do kufra. Protože ten kufr není jak obdelník, jak to co jsem vystřihnul teďka z plechu, ale je to taková pičovina. Víte, to tam nedostanej prostě. A to asi fakt musím dělat na dva díly, jak to dělal podsta, nebo na tři vlastně. Prostě tuto pajku, to budeš mít krátky. Však jo, to je potřeba, protože to má tady na tři díl, než udělat kostku a pak udělat ty kraje zvlášť, že to se tím lépe pasuje, jak píčo takovou celou.
máš to, můžeme odhadovat, jak to asi bude vypadat, že ten... No, já to jenom peskuju, to dělám ze tři dílo a vyřežu ty trubky. Udělám tady tohle. Že p***a si mi radši jebnu. P***a. Stěna s p***a. Ty už zabij dobře na farany, jak jsi to dělal. Tak abyste viděli, s čím já se tady teďka potýkám. Tak nevím, jestli to mám nechat rovně, nebo takhle v oblouku. Tak se mi to líbí víc. Protože to udělá i víc místa trošičku pro nádrž. A tak ticho, dělám si vlogisky do p***e. A teď budu bojovat tady. Držte huby! Tady se nedá pracovat! A teď budu bojovat tady s tímhle, s touhle stěnou. Protože nevím, jak to tady mám kurva dopasovat. Ale asi nějak takhle. Budu to muset vyřezat přesně podle toho, no nevím, jak to mám nazvat, nechci být prostý. Ještě tady. No nic. Do grýsovacímu prknu a jdeme na to. Zlato. Abyste viděli, jaký jsem dobrý rýsovací. Ten, jak se tomu říká, pičo. Nevím. Si vyjmi si něco. Nejlépe je dělat od oka. Metr je p***a. Ten, kdo vám řekne, pracujte s metrem, tak ho neposlouchejte. Nejlepší je robit od oka. Vezmeš odhad. Je tam něco vidět? Tak, jdeme stříhat. Tak. Teď se uvidí, jak jsem dobrý. Málo. Přistříhneme. Nějak tak by to mohlo být. Tak, milí vážení diváci, teď začala fáze texování a už mám teďka pičo nervy. Protože tohle se fakt, vole, nedá. Že jsem to nezapl dřív, abych se viděl, jak pičuju, kurvuju. Co je, zmrdne? Ten člověk podivu rychle. Tak vám představím texování hodně zblízka. Kurva! To bude něco na moje nervy. No. Super! Tohle je prostě peklo tady tohle dělat. A už to mám zase. Ne. Kurva! Tak, děcka moje zlaté smradlavé. Já už mám přepážku hotovou. Padlo hodně sprostých slov. Můžete se podívat.
tady, o, sleduj, sleduj tu krásu. Hrubá práce už je hotová. Nádhera. Šikovný jsem kluk, ukážu vám to ještě zevnitř. Čekuj, bracho. Tady ty díry mezery, to se zajebe tmelem, chápeš? A texty, které přečnívají, to se odjebe flexou, chápeš? Co ti budu povídat? Tak, teď nás čeká zadělat tohle dno, ať tu nemáme díru. Takže ze zbytku plechu, co tu mám, uděláme ještě podlahu a dáme ji here. Nic, jdeme na to, ale ještě předtím jdeme pozdravit kasu. Tady nějaký posraný Japonec. Tady nějaká pražka s... Ahoj, kaso. Ahoj. Přes mě včera rušnej večírek. No, trošku jsem to přehnal. Ale je mi dobře. To je dobře, že ti je dobře. Jo, teď musím přemýšlet. Co teď přiděláš vůbec? Jsem si byl postavit, že mu pomůžu složit dveře. Ale dělal jsem naposledy tak před dvoma rokama. Třeba o jedna. Tak to zmáhneš, ne? To jak jezdí na kole, to se prostě nezapomíná. Jo. To zmáhne. A co tam musíš, co tam chybí? Zámek dveří? Všechno. Úplně všechno. Uh-huh. Je tam jenom zámek, víš, víc jiná. Tak jestli si to povede, tak potom můžeš přijít a mě na červené vyměnit kliku. Čekej. Já radši bych si někoho zaplatil, aby mi to udělal. Ne, přímo, takže nad tím přemýšlím. Ale slibil jsem to, takže se do toho dostanu. Ale to musím jenom zaskočit. Tak. Tady se maká na Pražákovi, na Šíbru. Co ti je? Co ti je? Čo má kameru, když ty buzerám? Čo se nám takhle dobrá skladba, nějaký vajíček. To má hodně metrů. Aha. To je ten hlavní šroubek, jo? A bude ten Šíbr šíbrovat? No kurva, to se je pravě. Skládal jsem ho já pod stůl, takže 100% nevím, jestli bude. Aha. Wow, krásně. Kámo, tady jde o to jenom, ať se zavře střecha. A neteče. A neteče do hausa. Tak já bych to oblepil silikonem dokola. Jo. Já jsem toho udělal nekoliv kráva, ale... Čumte na ten víris. To křídlo tady. Běž do píče. Běž do hajzlu. Na ty kocky. Hečko nakopl svoji vraždu bez výfuku. Já ho mám tady. Já nemůžu dát výfuk, protože chytí jeden za raz. A tam je soutěž o nejhlasitější výfuk, já to chci vyhrát. No tak, to vyhraj soutěž o nejhlasitější svody jenom, ne? Já to je tady výfuk. Nejhlasitější svody. Už víš, co se dělá na tom výfuku? No, na tom poslední výfuk. Chtěli byste vidět tohle turbo v akci? Tak to si ještě počkáte. Jsou rozjebaný na šalát. A jdu se podívat za Voso, protože Vosa se nám vrátil z Vyškova. Voso. Jak bylo ve Vyškově? Jo, byla tam docela sranda, kamo. Byla to sranda? Jo. Tam byl ožral jak hovado. A už jste zvy? Jo. My jsme si ani koukali, jestli můžem vidět. Teda já jsem se koukal. A lízali jste? Ne. Měli byste. A volili jsme brko s barakudou. Barakuda je děcko. Já si myslím, že pro dnešek už konec. Kufry udělaný celý. Pro dnešek už konec. Drž hubu, píčo. Tak jdu domů spát. Nejdu domů spát. Přijdu tady zase ustřídu tři plechy. Jdu. Pojdu v taxi. A potom se domů. Protože mám noční. A když jdu na noční, tak... Mám rádi, když už. No, super, má rádi, takže... On už musí dneska domů, on už udělal dneska hodně plechu, když si ho hlíní vyřezal, mám si dveře pořezal, ruce už si vykecal. Už jsem se vykecal. No, jsem rád. Nech nás tady s mojima jednýma fans. Co potřebuješ z mojí sady? Imbus, malinký. Však mojí sadu má herák u tebe, vole, u auta. To nemám. Nic, zde jsme to skončili. U moje auta. V mojem kufru. Ne, hej, debile. Dneska jsem udělal velice velkou... Ne, velký kus práce.
velký kus práce, obložil jsem celý kufr, není v něm ani škvírka. Ty debile, trvám to celý den. Takhle, takhle jo, nahrubo, pěkně, zadělaný. Tady, jo, vidíš. Vidíš, jo, tady. Tady vidíš, krásná práce. Krásná zubová práce. Já ty koko, ty prostě tady nemůžeš s nima robit, prostě oni ti nenechají ani točit, ani pracovat, prostě nic. A připravil jsem si tady tenhle rám. Rám pro nádrž a pro catch tank. Je to zatím nabudovaný, pak mi to kasa svaří. Potom mi to kasa svaří. No, tak dělá, že mě neslyší, ne? Následně se potom ten rám našroubuje na ty nosníky, co vedou pod plechem. Here and here. A pak se koupí karosářský tmel, celé se to zatmelí. A kufr bude hotovo, hotovo. A potom budeme pokračovat v motorovém prostoru. Motorový prostor už čeká, ten je skoro připraven. No? No? Je v topu, no? Ano, je v topu. Tu se dovařím ty plechy. Zde. A může se začít lakovat. To začneme dělat až, nevím kdy, možná zítra. Teď jdu domů, postříhám to všechno a uvidíme se v dalším videu. Já už sedím v autě, dojebány, unavený. Ale dnešek ještě nekončí, jo. Za prvé čeká na sestříhání tohoto vlogu, abyste to ještě dneska viděli. Pokusím se teda, aby to bylo ještě dneska, nejpozději zítra. A večer nás čeká ještě party na Šermankách. Sice jsem čekal, teda říkal, že už žádnou party nejdeš být fotlově poslední. Ale změna. Zajdeme se podívat na Šermanky. Trošku si zapaříme a na zítra musíme být zase ready. A zítra pokračujeme ve stavbě. Samozřejmě vás zase vezmu sebou. Sice ještě nevím přesně, co budu zítra dělat, ale určitě něco dělat budeme. Takže pokud se ti tohle video líbilo a chceš sledovat to, jak bude moje stavba pokračovat, nezapomeň tohle nazdílet, nezapomeň tohle lajkovat, nezapomeň tohle... Co jsem říkal? Znova! Nezapomeň tohle video sdílet, lajkovat a vy, co se na to díváte poprvé, zmáčkněte na odběr, ať vám další stavba neuteče. No, další stavba, další díl ze stavby neuteče. Takže držte mi palce, takže to stihneme zavčasu a u dalšího videa zase ahoj!